Dřív než začneme polikat kilometry s elektrickým Nissanem Leaf, musíme si ho nejdřív nabít. Jeho baterie jsou totiž absolutně na nule. Ale nebojte, nebude to trvat dlouho. Díky této elektrické rychlo nabíječce, kde jsou vysoké volty a silné ampéry, by to nabíjení mělo trvat jenom půl hodiny. Baterie bude nabitá z 80% a nám to poskytne minimálně 120 elektrických kilometrů. Přesně jak jsem říkal na začátku, trvalo to plus minus 30 minut. Tahle nabíječka je ale inteligentní a píše mi tady, že kdybych to chtěl úplně do plných, to znamená do 100%, tak by to trvalo ještě plus minus 40 minut. V podstatě bude záležet jenom na vašem rozhodnutí. Je to úplně stejný, jako když do auta lijete benzín. Někdy tam dá člověk čtvrt nádrže, někdy půl, někdy tam dá plnou. Jak chcete vy? Já myslím, že nám těch 81, 2, 3, 4 procentíček bude stačit a smažíme pryč. To ticho se dá nazvat jedním slovem. Bestiální. Slyším ostatní auta. V Nissanu Leaf vlastně není slyšet nic jiného. Jenom hluk, který produkuje okolí. Každýho, kdo sedí poprvé v takovémhle autě, šokuje dynamika, s jakou se dere kupředu. Elektromotor má totiž k dispozici maximum točivého momentu už od nulových otáček a Leaf má těch newtonmetříků 280. V Evropě se prodává v Anglii, ve Španělsku, Portugalsku, v zemích, které mají nějakým způsobem definovanou dotační politiku na elektromobily. S Českou republikou je to složitý, v podstatě takový polokřupanský, ale to se člověk nesmí divit, když se podívá na složení našeho parlamentu. Zásadní zlom pro Nissan Leaf přijde příští rok, někdy na jaře, kdy se tohle auto bude vyrábět i v Evropě. To znamená, budou na světě dvě fabriky, jedna v Japonsku, jedna v anglickém Sunderlandu a bude zalífováno. Leaf vypadá, chová se, jezdí a má stejnou logiku ovládání jako kterýkoliv jiný auto. S jedinou výjimkou, pod jeho kapotou vpředu není nesmyslný spalovací motor se stovkou různě pohyblivých a zaolejovaných dílů, kam se vstřikuje benzín. On si vystačí s bateriemi, s elektromotorem, který má pro zajímavost jenom jednu pohyblivou součást, rotor. Někomu může přijít praštěná tady ta řadička nebo volič jízdního režimu. Parking dáte zmáčknutím tlačítka nahoře, zpátečka se dává tímhle pohybem dopředu naopak jedete, když to strčíte dozadu. Jediné, co mi vadilo, je, že o zařazeném jízdním režimu mě informuje tenhle ten displej. Mě osobně to často zakrýval věnec volantu. Kdyby to bylo tady nahoře u zobrazení rychlosti, tak by to bylo logičtější, lepší, přehlednější, bezpečnější. Nissan Leaf vám poskytuje spoustu informací. Důležitá věc. Dojezd. Máte zobrazen na mapě akční rádius. Bílé pole zobrazuje maximálně bezpečnou a 100% garantovanou dojezdovou zónu. Tu šedou bych nazval trošku rizikovou. Dál tady máte přehled o nabíjecích stanicích. Výborná věc na Leafu je ta, že když ho strčíte kdykoliv do zásuvky, tak on si to místo zapamatuje a dokonce rozezná i typ. Třeba teď jsme si zapamatovali tuhletu rychlo nabíječku. Při přepnutí do režimu Eco ten Leaf významně změní charakteristiku. Musíte mnohem víc šlapat na plyn, úplně nutíte to auto, aby jelo. Ale Eco režim taky podstatně víc rekuperuje energii při jízdě z kopce, na volnoběh, při každém okamžiku, kdy není nutný výkon. Zima to bude samozřejmě jiná kapitola. To rovnou veškerý dojezd, který vám to auto napíše, vydělte dvěma a ještě buďte opatrní. Ale v podstatě se to dá vyřešit jednoduchou a elegantní věcí a to je přídavný topení. Já věřím tomu, že když Leaf přijde k nám na trh, tak tuhle tu vychytávku bude mít. Řekl by někdo, že to je elektromobil?
krásný, velký, plechový auto. Dovnitř se vejde 5 dospělých osob a přepravíte i spoustu zavazadel, protože Leaf má relativně velký a skladný zavazadlový prostor. A víte proč? Protože baterie jsou ukryty v podlaze automobilu. Nakonec vraťme se asi 2,5 roku zpátky na autosalon do Tokia. V celém Nissanu je 192 těchto tenoulinkých bateriových článků. Ty jsou združeny vždycky po 4 do větších článků, takže těch je v autě 48. Vzhledem k tomu, že má Nissan dojezd 160 km, tak na jeden ten článek ujedete 3 km, 300 metrů a ještě 33 dalších. Pikantní detaily. Vtipná anténa s modrou čepičkou vypadá jak velká propiska, pak tady tohle taky bude budoucnost. Integrovaný solární panel. Teď je malinký, pro podporu pár palubních přístrojů, ale kdo říká, že jednou z toho nebude celá střecha? To ticho je návykové, ale v některých případech může být nebezpečné. Proto se nedivte, když se po zařazení zpětného chodu ozve... Po celém světě jezdí zhruba 25 tisíc Leafů, z toho 10 tisíc jenom v Americe. Některé Nissany mají natočeno víc jak 30 tisíc elektrických kilometrů a nikde na diskuzních fórech jeho majitelů nenajdete žádné výtky ke kvalitě, kapacitě baterií nebo výkonu motoru. Zdá se, že Nissan dokázal udělat skutečně dokonalé elektrické auto. Kdyby byly rychlonabíječky ve všech větších městech, je rázem Leaf plnohodnotný automobil s neomezeným dojezdem, protože těch 30 minut dobíjení je přijatelná oběť za to, že vás to stojí 100 korun měsíčně. Topení nebo klimatizace samozřejmě dojezd Nissanu Leaf sníží. Naštěstí Nissan Leaf je chytrý elektromobil a férově mě informuje, o kolik ten dojezd bude menší. Já tady mám napsáno, hochu, ještě ujedeš 100 kiláčků, jenže když zapneš právě tu problematickou klimatizaci, tak to bude o 16 kilometrů míň. Moc se mi líbí, že i displej, který ukazuje, jak jsou nabity baterie, připomíná běžný palivoměr, jaký máte v autě na benzín nebo na naftu, dokonce s červeným polem rezervy. Klasický otáčkoměr logicky chybí, ale místo něj je tady výkonoměr, který vám aktuálně ukazuje, kolik energie odebíráte, anebo zda naopak, jestli energii rekuperujete, tedy vytváříte. Kosím to tady v tom městě, furt se rozjíždím, pořád brzdím, ten dojezd se odečítá úplně snad na 100 metrů přesně. Jediný, na co tak trochu pozor a co vás může rozhodit, jsou brzdy. Je potřeba vědět, že když šlapete na brzdovej pedál, tak ne vždycky se zcvaknou ty čelisti do brzdových kotoučů, protože řadu zpomalovacích manévrů vlastně řeší elektromotor a tím si zpětně rekuperuje energii. A pak tam někde nastává zlom, kdy už to není rekuperace, ale kdy je to opravdu brždění a já tam cítím takovej drobnej skok a mám pocit, jako kdyby ty brzdy pro mě pocitově byly trošičku nevyrovnaný, ale to třeba jenom slyším trávu růst. Pokud jste dobrý elektrický jezdec, rostou vám tady před očima takové digitální elektrické stromečky jako pochvala za vaši ekonomickou jízdu. Každýho samozřejmě zajímá spotřeba, takže podle mých výpočtů, když pojedete opravdu s lehkou nohou na plynu, tak si na 100 km Nissan Leaf řekne o nějakých 16-17 kWh elektrické energie. Když bude krutá zima, minus 15-20 stupňů, tak při zapnutým topení se všema ofukama to může být i 35. Nejdřív jsem se smál tomu, že to auto má ten výklopný čumák, že tam strkám ty kabely do čumáku, jenomže ono je to ve finále strašně chytrý. Kdyby to bylo na boku, tak pořád musím přemýšlet, zleva zajet k té nabíjecí stanici, zprava, bude mi stačit kabel, takhle to prostě frknu čumákem na to parkovací místo a vždycky dosáhnu.
ten Nissan opravdu tohle auto vymýšlel hlavou. Nissan nijak elektricky nepolevuje a proto na autosalonu v Ženevě představil elektrický víceúčelový užitkový vůz NV200. ENV200 sdílí základní techniku s Nissanem Leaf. Přidává k ní však mnohem větší přepravní kapacitu a modularitu. Japonská pošta už dokonce testuje čistě dodávkové provedení vozu. V březnu převzal prototypy londýnský FedEx. Dá se předpokládat, že velké firmy budou první, které sáhnou po elektromobilech. Rovnice nákladů je totiž jednoduchá a veličina cen benzínu v ní má stále stoupající hodnotu. Jste zapřísáhlý odpůrci elektromobilů? Vyzkoušejte si Nissan Leaf. Já si myslím, že budete mít večer opravdu o čem přemýšlet. A myslím si, že absolutně přehodnotíte názor na elektřinu v automobilech.